Nedávno, když jsem měla v ruce svůj mobil, tak na mě vyskočil komentář u jednoho z mých příspěvků na Facebooku. A ten příspěvek se týkal přepisu nubického otisku a někdo se v komentářích ptal, a jak dlouho trvají ty změny, ke kterým přepis může vést. A u toho, jako další komentář, někdo odpověděl, já jsem byla na přepisu, no a vydrželo mi to tak měsíc a pak jsem se zase začala cítit tak zhruba jako předtím. A já jsem si to četla a říkala jsem si, wow, jakože wow, že jedna hlubší meditace, 5hodinový mini workshop a tohle na měsíc někomu změní způsob, jak se cítí a jak prožívá. A bylo to pro mě o to úsměvnější, protože ten komentář byl trošku v duchu, no, tak vydrželo to jenom měsíc. A já jsem si říkala, wow, to vydrželo celý měsíc. Po několika hodinách prožitku se na několik týdnů změní, jak se cítím. A úplně mě to zvedlo ze židle. A v tu chvíli jsem si slíbila, že musím natočit video právě tady na to téma. Co to vlastně je, když chceme v našem životě způsobit nějaké změny? Jo, hodně lidí za mnou samozřejmě chodí, protože chtějí udělat změnu ve vztahu, v intimním životě, a nebo v dalších oblastech svého života. Někdo chce změnit práci, někdo chce změnit místo, kde žije, někdo zkrátka chce změnit, jak se cítí, aby prožíval víc radosti, měl víc energie a tak dále. A tahle témata jsou něčím, co jsem zkoumala od střední školy. Od střední školy jsem četla knížky, jak změnit svoje prožívání, jak změnit nastavení ve své mysli. Jedna z prvních byla od Napoleona Hilla, knížka Myšlením k bohatství. To byla jedna z prvních seberozvojových knih na českém trhu, přeložená do češtiny v 90. letech. A tehdy ji četla moje maminka. A moji mámu tahle knížka inspirovala, že začala podnikat. Ona si přečetla tu knihu a z celoživotního zaměstnance, co taky měla dělat, že jo, za totality, tak z celoživotního zaměstnance se zrodila podnikatelka a moje maminka nejprve podnikala v oblasti s dopisovými papíry, protože já jsem jako dívka, která se od dětství učila německy, tak já jsem měla několik Brieffreundinnen, jo. Měla jsem kamarádky, se kterými jsem si psala v němčině, holky z Německa, z Rakouska, ze Švýcarska, a oni právě měli hrozně hezký ty dopisový papíry. My jsme neměli za to táče moc krásný dopisový papíry. My jsme měli takový nejhezčí, co bylo, bylo jako z Číny, že to mělo nějaký jakž takž obrázek, ale ty holky z toho Německa, západního Rakouska, Švýcarska měly krásný dopisový papíry a nálepky a všechno možný. No a protože ty dopisový papíry na začátku 90. let pořád ještě byly nedostatkovým zbožím, že se nic moc hezkého nedalo sehnat, tak její první podnikatelský nápad byly dopisní papíry. Takže s tím začala podnikat. Já si vzpomínám, jak jsme vytvářeli společně šablony, kdy jsme na schodech u nás v domě sprejovali na kusy papíru takový vzorce a to potom sloužilo jako podklad do tiskárny a na základě toho se začaly tisknout dopisní papíry. Další měli vzhled džínový kapsy, jo, že tam byl takový podkres jako džínová kapsa. Do dneška mám tyhle dopisní papíry schovaný, takže teď už to bude dobrých 30 let a mám je schovaný na památku. A vlastně prvopočátek toho mámina podnikání byla právě tahle kniha, kdy ona byla inspirovaná a věděla, že může změnit to, jak funguje ve svém životě, že může změnit hladinu svojí hojnosti, že může změnit oblast svojí práce, že na co zaměří svou mysl, tak že může ve svém životě změnit. No a o něco později, a trošku malinko odbočuju s tím příběhem, ale je to krásný příběh, když mi bylo 17, tak jsme spolu letěli do Ameriky, což byl můj i její první větší výlet, první výlet za hranice Evropy, pro mě i pro ní. A já jsem tehdy už uměla anglicky, moje maminka ne, takže já jsem jí sloužila i jako překladatelka. A my jsme procestovali Ameriku, měli jsme takovou letenku, že když jsme přišli na letiště,
tak jsme mohli letět kamkoliv jsme chtěli za předpokladu, že jsou volná místa v letadle, což často byla. Takže my jsme byli v New Yorku, v Las Vegas, v San Francisku, v Los Angeles. A takhle jsme procestovali, ve Washingtonu jsme byli, procestovali jsme několik míst. A ona to využívala právě, že i zkoumala trh a tehdy vznikla myšlenka papírové tašky. Takže moje maminka byla v Čechách první, kdo začal vyrábět papírové tašky na míru a dodnes její firma Paleco existuje, i když už ji nevede ona, protože moje maminka zemřela v roce 2009, ale dál ji vede můj nevlastní táta, tu firmu dál. Takže to jsem malinko odbočila, ale pravděpodobně některý z vás i tenhle příběh může zajímat a inspirovat. No a tam knížka Myšlením k bohatství, díky tomu, jak moje máma byla naladěná, otevřená, tak jsem mohla tyhle myšlenky čerpat i já. Takže i já jsem četla knížku Myšlením k bohatství, podtrhávala jsem si v tom a pak jsem četla další a další a zkoumala a pak jsem začala jezdit na semináře, když se otevřela i tahle možnost. A zkrátka mě vždycky zajímalo, jak změnit naše nastavení, jak změnit naše prožívání i jak změnit naše hmotné životní podmínky. A za několik dalších let, kdy jsem byla velmi intenzivně tady v tom seberozvojovém poli, četla literaturu, cestovala na různý kurzy po světě, učila se, tak jsem potom začala i vést svoje vlastní semináře a těžiště partnerství, vztahy, láska, intimita. Ale s těmito tématy souvisí i to, abychom my sami se v životě cítili dobře, abychom pokud možno tak nějak uzdravili naše vnitřní zranění a nebrali jsme si věci, co dělá partner osobně, abychom byli jakž takž v pohodě, co se týká financí, zdraví a tak dále, protože třeba i finance můžou způsobovat hodně pnutí ve vztazích a abychom se vědomě dívali nejenom na to, co už v životě nechceme, ale i co chceme místo toho. No a proto velká část mojí práce je o změně vnitřního nastavení, o změně vlastního prožívání, o změně vlastního myšlení. A přepis limbického otisku, o kterém jsem mluvila na začátku, je jednou z těch metod, se kterými pracujeme. Ale co bych chtěla říct, že my, když chceme tu životní změnu, a možná jste to už pochytili z mého životního příběhu, u mě nezůstalo u toho, že bych si přečetla jednu knížku. Jedna knížka byla spouštěč, jedna knížka mi otevřela nové obzory. Ale pak byly další knihy. Pamatuju si, že jsem milovala knihu od Stephena Coveyho, 7 návyků vůdčích osobností. To byl taky mindset, jako nastavení mysli, ohromné vhledy. A nezůstalo jenom u těch uvědomění, ale jezdila jsem i na semináře, kde šlo o změnu prožívání, kde šlo o to zkontaktovat se svými hlubšími pocity, uvolnit to, co jsem držela v sobě, uvolnit svoji energii. No a v podstatě tu cestu, kterou jsem si prošlapala pro sebe, je i to, v čem jsem někdy, kolik mi bylo let, 2002 jsem vedla svůj první seminář, takže od té doby provázím v téhle oblasti i další. No ale co bych chtěla říct? Nemůžeme čekat, že jedna kniha nám změní život. Jedna kniha nám změní život, pokud my na základě té jedné knihy začneme jednat. Zrovna tak, jeden workshop nám nezmění život, jedna přednáška nám nezmění život, pokud nevezmeme to, co jsme tam slyšeli a to, co jsme prožili, do svého každodenního života. Takže ten úspěch toho, jak velký dopad na mě má půldenní workshop, víkendový workshop, kniha, kterou si přečtu, a to už je individuální, protože když bych vzala příklad retreat pro páry, víkendový kurz, který má obrovskou moc 180 stupňů změnit klima ve vztahu, jo, kam přijíždí lidi, kteří jsou na pokraji rozvodu, a dokonce jsme tam měli pár po rozvodu, oni říkají, my jsme se rozvedli, ale nějak jsme to znovu chtěli ještě zkusit, máme tam páry, kterým řekli poradci manželský i sexuologové, že mají jít od sebe a oni chtěli zůstat spolu a pracovali na tom dál. A i z totálních krizí tam dochází u mnoha párů k tomu obratu o 180 stupňů. A tady musím říct, že ty příběhy, protože za ty dlouhé roky, co tyhle kurzy vedu, tak jsem vyslechla spoustu příběhů toho, co se děje potom. A musím říct, že obrovská část toho jsou příběhy úspěchu. Přikládám to i tomu, že na ten kurz přece jenom dorazí lidi, kteří
chtějí aspoň něco trošku pro ten vztah udělat. Nepřijedou tam ty, kteří nechtějí dělat vůbec nic a jenom obvinovat jeden druhýho. Jo? Takže řekněme, že máme určitý filtr, že na kurz už přijede člověk, který sice neví jak, ale chce ten vztah zlepšit. A máme páry, kteří řeknou, jo, my jsme u vás byli před 2 lety a od té doby máme úplně jiný vztah. A já už jsem tyhle lidi nikdy v životě neviděla naživo, už nikdy na nic dalšího nepřijeli a vlastně ten jeden víkend jim stačil. Ale já bych k tomu chtěla říct, že to stačí v případě, že skutečně vezmete ty věci z toho například retreatu pro páry a začnete něco v životě dělat jinak. A že pro většinu z nás je zcela přirozený a nemůžeme se na sebe zlobit, že jakmile přijedeme domů z toho kurzu, tak postupně začneme upadat znovu do našich starých návyků. Máme svoje návyky, jak přemýšlíme, máme návyky, jak se vyjadřujeme, máme návyky, co děláme, máme návyky, co neděláme. A jak se říká, zvyk je železná košile. A pokud my se chceme vyprostit z nějakého návyku, který nám nedělá dobře, který vztahu nedělá dobře, který třeba našemu tělu nedělá dobře, jo? Návyky v jídle, návyky v pohybu a podobně, tak je zkrátka potřebujeme nahradit jinými návyky. A zatímco někomu stačí takovéto popostrčení, pošťouchnutí ve formě jednorázového zážitku, tak pro většinu z nás jsou důležité další udržovací praxe, prohlubovací praxe. Jo? U mě životní změna nebyla jedna kniha, jeden večerní workshop, ani jeden víkendový workshop. Já jsem procházela 2letý výcvik v něčem a pak další roční výcvik v něčem jiném. Jo? Byla to jako série velmi hlubokých zkušeností, kde jsem se nejenom učila to, co jsem později využívala a využívám dodnes ve své práci, ale kdy jsem měnila i moje vnitřní zkušenost. Jo? Kdo mě znáte nějakou dobu, tak jste mě občas slyšeli mluvit o Davidu Dadovi. Já jsem nebyla na jednom jeho workshopu, já jsem ho navštěvovala v průběhu mnoha let a absolvovala jsem s ním velmi hluboký tréninky. A to je to, co já osobně považuji za velmi důležitý. Pokud chceme nějakou změnu v sobě, pokud chceme nějakou životní změnu, tak si potřebujeme vytvořit podpůrnou síť, která nám pomáhá ukotvit ten nový způsob prožívání, nový způsob jednání, nový způsob přemýšlení, nový způsob zacházení s emocema. A co to je ta podpůrná síť? Jo? Já tady k tomu mívám několik doporučení a to je jednak znovu a znovu se vystavovat tomu pozitivnímu vlivu. Jo? Pokud mě třeba inspiruje knížka, tak si ji budu znovu číst. Nebo budu číst další podobné knihy, které mě inspirují. Jsem v kontaktu. Pokud mě inspirují nějaký videa, audia, přednášky, online kurzu, tak se tomu vystavuju a poslouchám to znovu a znovu. Poslouchám to i několikrát za sebou, protože když to poslouchám po druhý, po třetí, po čtvrtý, tak se odkrývá nějaký nový, hlubší význam, který jsem předtím neviděla, protože jsem byla na jiné úrovni přemýšlení a prožívání. Když se jedná o meditace, tak si je pouštím taky znovu a znovu, protože jednak se říká opakování je matka moudrosti, ale zase znovu ta zkušenost se usazuje v těle. Jo? A tohle je za mě tak jako zásadní. A když se jedná o, já nevím, tělo, jo? Tak lidi dneska už přirozeně chápou, že neudělám díru do světa tím, že na jeden den změním svůj jídelníček. Jo? Že třeba prostě, já nevím, jím jako prase, fast food, čokoládu, všechno možný. A pak si dám jeden den, kdy jim biostravu, perfektní pro moje zažívání. Já tak jako změní se něco v mém životě? Absolutně ne, jo? To je prostě jehla v kupce sena. Aby to způsobilo nějakou změnu, tak já takhle musím jíst ne jeden den, ne týden, ale týdny a měsíce, jo? A integrovat nové stravovací návyky, aby to změnilo moje tělo. Zrovna tak je to s pohybem. Pomůže mi, že si půjdu jednou zaběhat, pomůže mi, že půjdu na jednodenní nebo víkendové soustředění v nějakém sportu nebo pohybu. Ne, maximálně navíc ještě můžu dostat, jak se tomu říká, tu
ve slovenštině je to svalovka se říká, ne? A jak se tomu říká česky? No prostě to, že vás bolí ty svaly, když jste hodně cvičili a nebyli jste na to zvyklí. Ale pokud chcete, aby vaše tělo bylo dlouhodobě fit, aby bylo flexibilní, aby bylo plný síly, aby bylo plný zdraví, tak potřebujeme dlouhodobě udržovat určité stravovací návyky, pohybové návyky. Jo? A tam to chápeme, tomu rozumíme. A nerozčilujeme se, že když jsme jeden den cvičili, že nám to nezměnilo celý život. A proto se tak usmívám, když někdo řekne, já jsem byla na jednodenním workshopu, já jsem byla na půldenním workshopu, já jsem si dala jednu meditaci a ono mi to nezměnilo celý život. Může to změnit celý život, pokud jsme připraveni a pokud dokážeme ty principy integrovat. A já se s tím setkávám, že jsou lidi, kteří jsou ready, ale oni většinou už měli předpracováno nebo už mají určitý nastavení v mysli a už vědí, že to, co zachytili v tom workshopu, v té meditaci, že potřebují integrovat do svého života. A vůbec se na sebe nemůžeme zlobit, když toho nejsme schopní po tom jednom zážitku. Jo? Že potřebujeme zpravidla celou sadu zkušeností, které nás znovu a znovu a znovu vrací a zpevňují v tom novém způsobu prožívání. Nebo když bych to vzala do kontextu vztahu, ten nový způsob bytí ve vztahu, jo, s partnerem, kde najednou máme nové návyky, nový způsob, jak zacházet s emocema, nový způsob, jak se dotýkat, nový způsob, jak komunikovat a nový způsob, jak nekomunikovat, jo, co neříkat a co naopak říkat místo toho. A nemůžeme se na sebe zlobit, že sklouzáváme k tomu, na co jsme byli zvyklí. A to vůbec není žádná prohra, ale důležité je, že jsme vytrvalí v tom, že to nahrazujeme tím, co je pro nás podporující. A tak to jsem chtěla nějakým způsobem sdílet a zvědomit pro ty z vás, kdo jste jakýmkoliv způsobem na cestě ke zlepšení něčeho ve svém životě a máte pocit, že už jste pro to něco udělali a že zažíváte neúspěch, že se znovu vracíte do starých kolejí. Je to přirozené. Vůbec se na sebe nezlobte, ale současně musím i říct, že často máme pocit, že aha, tak já se vlastně nikam neposouvám, ale přitom se posouváme, i když nám to není úplně zřetelný, ale je to jako když máte před očima svoje vlastní děti, tak oni každý den malinko povyrostou, ale vy to nevidíte, že jo? A když pak přijdete za tetou a ta je vidí po půl roce a řekne, wow, ty vyrostly, protože vidí tu změnu, ke které došlo v půli roku. A my sami sebe taky vidíme každý den a máme třeba pocit subjektivně, že se nic moc nemění, ale když bychom se podívali za půl roku, tak můžeme zjistit, co všechno se měnilo. A pokud to, co říkám, vám dává smysl, inspiruje vás to a říkáte si, je, to se mi líbí, tak já bych teďka něco chtěl nebo chtěla udělat pro to zpevnění, pro to ukotvení, tak co mám dělat dál? Musím říct, že v tom mém světě toho, co mám připraveno pro lidi, pro vás je toho hodně. Kromě vztahových kurzů jsou to i kurzy, které se týkají toho našeho vlastního prožívání, ukotvení se v sobě, přenastavení svojí mysli. A kromě již zmiňovaného přepisu limbického otisku, což je nádherná zkušenost na jeden prodloužený večer, která opravdu hodně hezky pracuje s naším podvědomím a vnitřním nastavením, tak je tu i delší kurz, který je zaměřený na to, jak věnovat pozornost tomu, co si přeju prožívat ve svém životě, ve svém vztahu, jak se chci cítit ve svém těle, a co chci tvořit a co naopak už i nechci, protože od něčeho se chceme odrazit a vytvořit si jinou realitu. A na to je zaměřený kurz Jak žít své sny, který je právě trošku delší v tom trvání, je nastavený na intenzivní 3 až 4 týdny takového intenzivního provázení z mé strany. Je to online kurz, ale my jsme na dálku v kontaktu a i jako skupina a já odpovídám na vaše otázky. A to je kurz, který je zaměřený na kvalitu vašeho života, na to, co si přejete žít ve vztazích, ve svém osobním životě, v hmotě, v seberealizaci a tak dále. A pokud tohle je něco, co vás láká, tak najdete vše na mém webu denisapalečková.cz. V době, kdy natáčím tohle video, tak je to velmi aktuální, protože tenhle kurz se otevírá zítra a vy do něj můžete čerstvě vstoupit. Pokud se budete dívat ze záznamu za nějakou dobu, tak je to kurz, který je i otevřený celoročně
ale už bez mého živého provázení. Tak kdo budete chtít, využijte to. Navíc v tomto kurzu letos nově mám i přepis limbického otisku zaměřený na hojnost. Je to taková kratší meditace, než kdo znáte klasický přepis. Ten je velmi, velmi hluboký, velmi komplexní. Tady je takový mini přepis, který je zaměřený na téma hojnosti. Hojnost nejenom hmoty, peněz, financí a toho hmotného zázemí, které si třeba pro svůj život přejeme, ale i hojnost prožitků, lásky, radosti a tak dále. Protože máme tendenci se limitovat často. A třeba nám rodiče říkali, no to není pro tebe, nemůžeš mít všechno. Bohužel tahle přesvědčení s náma často zůstávají velmi dlouho. Takže nemůžu mít všechno, ok, takže můžu být šťastná v lásce, ale nemůžu mít dost peněz. Nebo můžu mít dost peněz, ale mám smůlu ve vztazích. Nemůžu mít všechno. Takže tohle všechno jsou přesvědčení, které často limitují naši životní spokojenost. A já budu moc ráda, když i vám pomůžu k tomu, abyste se cítili o něco lehčí, radostněji a svobodněji ve svém životě. A koho zase zajímá ta vztahová otázka, běžte na můj web. Nevím, jestli mě tady vidíte poprvé nebo už po sté. A na mém webu denisapalečková.cz najdete víc. Kdo jste tady úplně poprvé, tak vás může zajímat i videoseriál zdarma, 3 klíče pro naplněný vztah, který si můžete stáhnout zdarma na mém webu. Takže mějte se krásně a já se budu těšit opět na viděnou.